Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa, ve kterém se podíváme na knížky, které jsem přečetla v srpnu. Dneska to bude zřejmě hodně dlouhé, protože jsem přečetla celkem 9 knížek. Já jsem původně přemýšlela, jestli to nerozdělit na 2 části, ale pokusím se to nějak rychle shrnout, aby z toho zbytečně právě nebyly jako 2 videa, ale bylo to takhle jedno ucelené. Milovníci dlouhých videí si zřejmě dneska přijdou na své. A jak se to vlastně stalo, že jsem přečetla 9 knížek? Já jsem vlastně od 7.8. měla prázdniny, protože 7.8. jsem udělala zkoušku z patologie. Konečně jsem měla hotovo a potřebovala jsem si nějak vynahradit ty poslední měsíce, kdy jsem neměla čas na to čtení. A pak jsem byla i na dovolené, kde jsem fakt jako se koupala, pak vylezla z moře a jenom četla. Takže se mi to nastřádalo. Takže se na to půjdeme podívat, já doufám, že si to užijete a že to nějak zvládnu rychle projet. Bude tam spoustu zklamání, ale i spoustu top knížek, které vám tady chci hrozně moc doporučit. Takže opravdu to bude jako velký mix i jako žánru a všeho, takže pojďme se na to podívat. Začnu knížkou Bridgertonovej Šťastně až do smrti, což je, řekněme, taková navazující knížka na celou tu sérii osmidílnou, kde máte poslední jako epilogy nebo takové ty kapitoly, co se stalo po tom, co skončila ta daná knížka, kdy my máme možnost si o každém z těch Bridgertonů přečíst, jak to vlastně bylo po tom, co jejich příběh skončil. Plus je tady příběh samotné Violet Bridgertonové. Mně se tohle neskutečně moc líbilo, některé ty příběhy, nebo řekněme povídky možná, dá se i tak říct, byly slabší, některé byly skvělé, některé opravdu mě jako pobavily, dojaly, rozesmály, byl to opravdu takový jako široký mix a šlo to trošku tak jako na houpačce, opravdu jako záleželo, která to byla, ale některé se mi fakt neskutečně líbily. A myslím si, že pro milovníky Bridgertonových je tohle nutnost vrátit se do toho světa a k těm postavám bylo prostě skvělé a já už z takové té jako nostalgie a toho, jak jsem se do všech těch knížek zamilovala. Já jsem tomu dala 4 hvězdičky a fakt jsem si to neskutečně užila, bavilo mě to a prostě Bridgertonovi jsou skvělí. Já doufám, že od autorky budou u nás v Česku vycházet i další knížky, protože ona prostě umí psát takovým příjemným, pohodlným stylem, který jako je i skvělý na odpočinek a ty postavy byly prostě skvělé. Takže já jsem nesmírně spokojená. U pár lidí jsem četla třeba nějaké jako negativnější recenze, že to třeba bylo slabé, že některé jako ty povídky vlastně nebyly jako potřeba. Ale já musím říct, že právě jako pro fakt velké fanoušky a milovníky si myslím, že je to skvělý, že se můžete znovu do toho světa vrátit. Takže já jsem si to užila. Nevím, jak moc je tohleto jako objektivní hodnocení. Není, je to subjektivní, ale mně se to prostě hrozně líbilo. Takže můžu vám to doporučit jako nádherné uzavření série a myslím si, že vás to dojme. Takže za mě tak a já moc děkuju za knížku Knihkupectví Luxor a knižnímu klubu. Dále jsem přečetla knížku Druhý neznámý, což je thriller, do kterého jsem se původně vůbec jako neplánovala pouštět. Musím říct, že mě i dost minul, na sítích jsem ho nikde jako u nikoho neviděla a vlastně jsem ani nečetla jako žádnou recenzi na něj právě, ale na jednom z předchozích blogerských dýchanků od knihkupectví Luxor jsme ho dostali v tašce s knížkami a řekli nám, že je to skvělý thriller, který jako vypráví o tom, že tam máte vraha a máte tam policistu a nevíte, který z nich je který. A vzhledem k tomu, že já jsem pak měla teda po zkoušce čas a bylo to kratunké, tak jsem potom šáhla a jsem nadšená. Tohle byl vynikající thriller, který chci doporučit fanouškům knihy Nadostřel, což byl velmi akční thriller, který se mi třeba nelíbil tolik jako některým, ale tohle se mi líbilo jako mnohem víc, ale je to udělané na stejný způsob, takže myslím si, že pokud se vám líbila právě kniha Nadostřel, nebo se vám třeba líbila kniha Šedý muž, tak tohle to rozhodně zkuste. Máme tam horskou chatu, je zima, vypadává tam signál, vypadne tam, mám pocit, elektřina a sedí recepční na recepci, která má vlastně druhý den jako odjet, má z té práce odejít a teď tam jako někdo zaklepe prostě na ten hotel. A je to postřelený muž, který tvrdí, že je policista a honí vraha, který zřejmě jako je někde v okolí, takže ona ho veme prostě dovnitř.
teď ho tam ošetří a tak. No, jenže zanedlouho tam zaklepe někdo další, ona otevře a tam je další muž, který tvrdí, že on je policista a honí vraha. A vy fakt jako nevíte, který z nich je vrah a který policista. Je to napínavé, je to akční, fakt jako tam nejsou nějaké hluché pasáže, jede to od začátku až do konce a já jsem byla fakt jako překvapená, jak to nakonec bylo, protože vlastně já jsem fakt netušila, který je který a bylo to 50 na 50 prostě. A potom ke konci jsou ještě jako další zvraty, když tam máte nějaké odhalení a tak. Fakt se mi to líbilo. Doporučuji vám to moc, je to pro muže i ženy bych řekla, je to prostě takový fakt jako povedený, neutrální jako v tomhle thriller, který je velmi akční a rozhodně ho nebudete moc odložit, já jsem ho přečetla jedním dechem, takže doporučuji a děkuji knihkupectví Luxor. Další kniha, do které jsem se pustila, byla Velmi anglická vražda, která má naprosto nádhernou ořízku. A má to být feel good detektivka, na kterou jsem byla nalákaná na jednom knižním blogerském dýchánku od Luxoru. A fakt jsem se na to těšila, protože feel good detektivky já mám ráda. Znamená to, že vám tam někdo umře, ale je to takové jako vtipné a odlehčené, není to žádný krvák. Takže jsem to chtěla zkusit. Bohužel jsem z této knížky neskutečně zklamaná a vůbec mě nebavila. Máme tam hlavní hrdinku Eleanor Swiftovou, která je taková velmi jako feministická. Ona není taková ta typická dáma, která by dělala dámské věci, které se na tu dobu hodí, protože se to odehrává v roce 1920, ale je opravdu taková pokroková, taková svá a to na ní bylo jako super. Musím říct, že ten feminismus, který tady byl ukázán, ten byl jako opravdu skvěle tady udělaný. Bohužel to celé ostatní, celá ta zápletka a vražda, která se tam stane, ona totiž, ta hlavní hrdinka, najde tělo, ale když to nahlásí a policie se tam jde podívat, tak to tělo zmizelo a vlastně jí pořádně nikdo nevěří. Takže ona se to snaží dokázat a na pomoci bere svého komorníka. Do toho tam má takhle toho svého roztomilého pejska, který na té knize byl asi jediné takové jako to vtipné, co tam mělo být, ale jinak tam moc vtipů mi nepřišlo, že bylo. Ale jsem fakt zklamaná. Bylo to, za mě to bylo napsané tak, že bych to spíš považovala za nějakou middle grade knížku, knížku pro mladší, než jako dospěláckou detektivku. Přišlo mi to hodně naivní, hodně takové jako jednoduché, celá ta zápletka, jak to dopadlo a tak, opravdu, jako kdybych to četla před lety, kdybych to četla v nějakých třeba 12, 14 letech, možná i klidně dřív, tak si myslím, že možná by se mi to líbilo. Ale takhle, když prostě mám načtené detektivky a thrillery, tak čekám trošku něco víc propracovanějšího, něco víc zajímavějšího a tohle bylo fakt takové jako mech, taková fakt jako nuda. Já jsem to nechtěla číst, nerada jsem se k tomu vracela, nebavilo mě to. A bylo to takové, že ona tam prostě zkouší typovat, kdo by byl vrah, různě tam jako pátrá po těch důkazech, ale pořádně jako pořád nic. Ne, za mě ne, já jsem bohužel knize dala 2,5 hvězdičky z 5 a tohle bylo fakt obří zklamání. A myslím si, že do dalších dílů se pouštět nebudu, tato série má mít snad 12 dílů, mám pocit. Ale já přemýšlím, že to vynechám, protože ten styl a celkově, jak to bylo udělané, mě bohužel vůbec neuchvátilo a hrozně mě to mrzí, protože to grafické zpracování je opravdu nádherné. Ale za knížku děkuju knihkupectví Luxor. Pak mám tady knížku, u které jsem si jistá, že jste zvědaví na moji recenzi. A to je knížka Jsme nevyhnutelní od No Free Usernames od Oli, která napsala už knihu Navždycky, Milu tě, já vím a Letní noci. A tohle je vlastně čtvrtá knížka z této volně navazující série a vypráví o hlavní hrdince Harper, která se objevila v Letních nocích jako nejlepší kamarádka hlavní hrdinky Charlie. A hlavní hrdina je tady Travis, což je mužská postava, která se už objevila Navždycky jako nejlepší kamarád hlavní hrdinky May. Ty knihy jsou vzájemně propojené právě těmi postavami a tohle to je vlastně první knížka, která se odehrává na vysoké a ne na střední jako ty předchozí. Kniha vypráví o tom, že Travis i Harper jsou na vysoké a když ještě byli na střední, tak oni spolu chvilku chodili. Jenže potom ho Harper odkopla a vrátila se ke své přítelkyni a Travisovi tím dost zlomila srdce. Teďka jsou na vysoké a Travis má svoji kapelu, ale odešla jim aktuálně zpěvačka a kluci schánějí někoho nového, kdo jim tam bude zpívat. A k Harper se dostane právě jejich inzerát, ona jde na tu zkoušku a kluky oslní.
Jenže na té zkoušce nebyl Travis, který, když tam přijde a dozví se, že jeho bývalka by měla být hlavní členkou vlastně kapely a zpívat tam, tak je z toho trošku nesvůj, stejně tak Harper, protože oni kolem sebe tak jako našlapují kvůli té své minulosti. Ale vlastně kluci v kapele stanovili pravidlo, že členové si spolu nemůžou nic začínat, ale to Travis a Harper si ani jako spolu nic začínat nechtějí kvůli té minulosti, jenže samozřejmě je k sobě začne po chvíli něco táhnout, jak už ta nedořešená minulost, tak i prostě něco jiného a jak prostě spolu půjdou a budou se zbližovat. Musím říct, že z těch všech čtyřech knížek mi tato přišla asi nejvíc jako propracovaná, měla nejvíc tam jako rozumných věcí. Já zpětně, když se na to dívám, tak vlastně Miluju tě, já vím, se mi fakt nelíbilo, je to za mě absolutně jako propadá knížka, která mě štvala a ta hlavní hrdinka byla fakt jako, Ava byla příšerná a byla to hlavní hrdinka na facku a fakt jako, to je, přijde mi, že ta knížka je hrozně jako toxická těma postavama. Potom vlastně Letní noci, které jsem četla minulý rok a ty byly takové jako, že byly průměrné, hrozně se mi líbilo to prostředí, ty muzikály a tak. Bohužel tam autorka vytáhla i nějaké hlubší témata, které neúplně dobře vyřešila a byla tam i jedna scéna, která byla fakt jako, ne, že prostě takhle se jako problémy neřeší, nelíbilo se mi, jak to tam bylo vyřešeno, taky mi to trošku přišlo toxické, ale jinak ten příběh byl jako OK. Nevždycky jsem četla už před více lety a pamatuju si, že tenkrát jsem tomu dala 5 hvězdiček a že se mi to fakt hrozně líbilo i tím svým humorem. Budu si to zřejmě muset přečíst jako znovu, abych posoudila, jestli se mi to tenkrát líbilo, protože jsem třeba byla mladší nebo nevím, ale mám na to jako dobré vzpomínky. A musím říct, že Jsme nevyhnutelní bych teďka dala jako za to, za navždycky, nebo protože Jsme nevyhnutelní mělo svoje chyby, ale přesto se mi líbilo, jak se Harper jako chovala, ač byla hodně vyobrazovaná autorkou jako nějaká jako drsná a drzá hlavní hrdinka, tak mě naopak přišla svým chováním hrozně jako milá, super, hodná, fakt holka s obrovským srdcem a Travis, ten byl jako boží. Fakt se mi to jako líbilo, samozřejmě měla jsem k tomu určité výhrady, některé ty scénky a tak, ale pořád mi to přišlo jako z těch posledních třech knih, co autorka vyprodukovala, mi to přišlo to nejlepší a fakt jsem si to jako užívala. Pořád mám problém s tím, že autorka tam strká milion jako narážek na různé filmy, seriály a tak. Tady se to týkalo Marvelu, což mě až tak nevadilo, protože Marvel miluju. Ale jako je toho moc. Myslím si, že takhle by se jako knihy úplně psát neměly, že tam prostě narvete fakt skoro jako na každé stránce aspoň dvě hlášky z Marvelu nebo nějaké narážky. Takhle myslím si, že to úplně není, protože pak se z toho stává jak nějaká reklama na Marvel a už to trošku ubírá tomu jako příběhu, takže tohle je velký jako mínus, to si myslím, že je v těch knížkách jako problém. Myslím si, že je super někdy tam něco zmínit, klidně hodit nějakou hlášku, ale fakt, aby to na tom nestálo, protože to je pak škoda. Jinak se mi to ale fakt moc líbilo, dala jsem tomu 4 hvězdičky z 5 a v autorčinné tvorbě budu dál pokračovat, protože prostě vidím, že ona se jako postupně autorka vyvíjí a jsem zvědavá, kam jako s tím dojde a rozhodně tato knížka neměla žádnou scénu, která by mě nějak naštvala, vytočila, že bych chtěla s tou knížkou mrsknout. O zeď to vůbec ne, protože v těch dvou předchozích se mi to tak dělo. Takže já jsem si to moc užila, to prostředí bylo super a doporučuju. Tohle vám můžu jako od autorky doporučit, ale ty hlášky bych ještě fakt trošku jako ubrala. No. Za knihu moc děkuju samotné autorce a Albatros Media. Přečetla jsem i jednu takovou jednohubku, Cesta, panda a dráček, což je knížka, která je takovým jako druhým dílem nebo volným navazováním na knihu Panda a dráček, kterou jsem četla podle mě minulý rok a moc se mi líbila. Byla to vlastně sbírka takových jako buddhistických myšlenek a různých krásných citátů. A tohleto má být, že je to jako ucelený příběh. Tam to byly takové jako různé hlášky a tak, takové jako střípky, ale tady opravdu Panda a dráček se vydávají na cestu, kdy vlastně dráček má nějaké jako problémy a nějak se necítí jako dobře a panda se rozhodne ho právě vzít jako na cestu, aby našel vlastně sám sebe, řekněme. Jenže na cestě se
jim jako stane pár, řekněme, katastrof a oni se dostanou daleko od domova a od svých přátel a musí začínat znovu. Je to knížka, která je nádherná, je to nádherně ilustrované, opravdu ty myšlenky, které tam jsou, tohle je nádherné, a ty citáty mají hloubku, dojmou vás, rozesmějou vás, jako jsou prostě nádherné, je to knížka, která má přesah a myslím si, že je to nádherný dárek pro někoho, kdo třeba ani tolik jako nečte, ale chcete mu dát něco, co ho jako potěší, vykouzí mu úsměv na tváři, třeba si v tom i najde něco, co mu jako pomůže v životě a fakt jako prostě nádhera, nádhera, ten autor si s tím dal opravdu práci, všechno se i ilustroval a mně se tyhle ty knížky hrozně líbí, takže já jsem z toho nadšená a tohle vám můžu jenom a jenom doporučit a vidíte, že mám tam spoustu lepíků, protože se chci k těm myšlenkám ještě někdy vrátit, protože se mi moc líbily. Takže moc děkuju knihkupectví Luxor za zaslání a tohle vám tady doporučuji ještě mnohem víc než ten první díl Panda a dráček. Po letech jsem konečně dočetla sérii Měsíční kroniky, tím, že jsem přečetla tuhletu asi skoro 800 stránkovou knížku Winter. Já miluju Měsíční kroniky. Tenkrát, když jsem to četla, ještě za covidu mám pocit, jsem si to neskutečně užívala. Vlastně první díl je Cinder, pak je Scarlet, pak je Cress a pak navazuje tato Winter, závěrečný díl. Je takhle tlustá, protože se tam vlastně sejdou všichni hrdinové a dochází tam k velkému finále, kdy se všechno jako vyřeší, rozuzlí a tak. Já vám úplně nechci říkat, o čem to je, ale řeknu vám, že autorka zpracovala jako retellingy na různé pohádky. Cinder byla na popelku, Scarlet na karkulku, Cress na vlásku a Winter na vlastně sněhurku. A je to fantasy a sci-fi, takové trošku vesmírné, zároveň tam máte ty pohádky. Je to naprosto dokonalá série, kterou vám doporučuji všemi 10. Já jsem tomhle dílu dala 5 hvězdiček z 5 a bude to rozhodně jedna z nejlepších knížek, jakou jsem tenhle rok přečetla. To finále je vynikající, skončilo to úžasně. Já miluji všechny ty postavy a právě mě bavilo, jak se tady všichni sešli a různě se tam střídali a různě spolupracovali a bylo to takové rozdělené na týmy. Trošku mi to připomínalo jak Avengers Infinity War, prostě když tam máte ty skupinky a pak se různě míchali. Miluju to. Fakt jako tohle je pro mě srdcová série a ač je starší, je opravdu výjimečná, je skvělá. Nikdy jsem nečetla něco tak jako originálního, skvělého, tak jako propracovaného, že ač je to komplikované fantasy, tak to není takové komplikované, že byste se v tom ztráceli, ale že je to fakt jako pořádně propracované, autorka to má promyšlené, je to geniální, miluju to a pokud máte tu možnost, sežeňte si tuhle sérii a přečtěte si ji, protože je to vynikající a část se odehrává na Zemi, část se odehrává na Měsíci, jsou tam ty fantasy prvky, ty sci-fi prvky, je to geniální, opravdu top strop série. Ještě bych té Winter dodala, že ač to má 800 stránek, tak tam nebylo žádné jako hluché místo, které by bylo jako, že byste se nudili, to fakt jako fičí. No a když jsem dočetla Winter, já jsem hned chtěla číst dál a přečetla jsem Nejkrásnější, což je příběh Levany, hlavní záporačky celého toho příběhu. Je to taková udlomká novelka. A já jsem právě chtěla vědět celý ten její příběh, protože v těch měsíčních kronikách v té sérii vám je to tak jako naznačováno, ale tady máte opravdu celý příběh toho, co se jí stalo a proč je taková, jaká je v té sérii. Já miluju, když jsou takhle jako knížky o těch záporácích, kde vy vlastně zjistíte, co se jim stalo, proč se chovají, jak se chovají a vlastně je pochopíte. Ta Levana si zažila opravdu jako drsné věci a tím pádem rozumím, proč se tak chovala, ale zároveň dělala takové nechutnosti a takový drsňárny. No, na to, jak to bylo útlé, tak to bylo opravdu jako našlapané těma věcma, ale zároveň musím říct, že se to jakoby, že se mi to třeba nelíbilo tolik jako ta hlavní série. Já jsem tomu dala 4 hvězdičky, moc jsem si to užila, ale jakoby zase není to úplně ucelený příběh, máte tam různé ty střípky z jejího života a prostě Winter a ukončení té série a celá ta série byla mnohem jako lepší, ale rozhodně tohle to nevynechejte, bylo to jako skvělé, mě se to fakt moc líbilo
a krásně to jakoby zapadne do toho příběhu. Mělo by se to číst podle Goodreads, jak jsem se koukala, tak je to jakoby 3,5, čili by se to mělo číst jako po kres, ještě než začnete číst Winter. Já si upřímně myslím, že je asi jedno, jestli si to přečtete předtím nebo potom. Na druhou stranu, když si tohleto přečtete ještě před tím finále, před tou Winter, tak právě možná budete na Levanu nahlížet v určitých jako ohledech trošku jinak a víc budete chápat ty její činy. Ale jako fakt skvělá série a je hrozně super, že takhle autorka napsala i jako ten příběh té Levany, protože fakt jako skvělé doplnění té výborné série. No a na závěr jsem si nechala jedno největší zklamání, nebo ne největší zklamání, jednu z nejhorších knih tohohle roku. A potom na konci se podíváme na jednu z nejlepších knih tohle roku a nejlepší knihu měsíce srpna. Začnu teda tím tou hroznou knížkou a to je Touha. Což je taková jakože parodie na stmívání. A když to vycházelo, tak se říkalo, že je to další jako upířina, že je to fakt jako prostě takové novodobé stmívání. A já jsem se do toho i s tím pouštila, že budu mít parodii na stmívání, miluji upíry, upíří deníky, stmívání, ač je to takové jako dost cringe teďka, tak se mi to pořád líbí. A tím pádem jsem si chtěla Touhu přečíst. A říkala jsem si, tyjo, fakt do toho jdu, že to bude parodie, že se zasměju. Viděla jsem nějaké recenze, že jako se u toho lidi chlámali a tak. Takže jsem na to byla zvědavá. Bohužel tohle bylo hrozně nudné. A navíc tam nebylo jako nic, co by mě nějak rozesmálo, co by mi jako přišlo super na tom. Tahle knížka prostě byla jedno velký ne. Hruza. Máme tady hlavní hrdinku Grace, které umřeli rodiče a jí se ujímá strýček, který je ředitelem na Katmerské akademii, která leží uprostřed aljašské divočiny. No a ona od prvního dne, co tam nastoupí, tak zjišťuje, že ty žáci jsou tam někteří takový trošku divný, že se na ní dívají jako na kořist a pak se ještě seznamuje s Jacksonem Vegou, ke kterému ji jako něco táhne, ale zároveň ví, že by se od něho měla držet dál. Ta škola jako je plná upírů, vlkodlaků, jsou tam draci a jiné nadpřirozené bytosti, což hlavní hrdinka postupně zjišťuje. A ta knížka je zatracená nuda. Je to, jak kdybyste vzali všechny seriály, filmy, knížky o upírech a spláceli prostě z toho jeden příběh. Navíc se mi hrozně nelíbilo, kolik klišé tam bylo. Jakože to bylo, to je prostě jedno velké klišé, tato knížka. Jakože prostě fakt, že jo. Když se v nějakých knihách objeví jedno dvě klišé, tak já to zvládnu, ale tohle bylo fakt jako nadupaný klišé. Jakože fakt, že jo. Ale co mě na té knížce nejvíc naštvalo je, já jsem vůbec nevěřila té romantické lince a té lásce mezi hlavními hrdiny. Ze začátku se nenávidí, ale asi po 48 hodinách, co se znají, ona ho miluje. Ona prostě chce zůstat jenom s ním. Tam se něco jako přihodí a ten strejda ji chce poslat zpátky jako někam domů do bezpečí. A ona, že prostě ne, že musí tam zůstat. A víte proč? Kvůli tomu Jacksonovi, kterého za asi 48 hodin nic o něm neví, ale prostě chce zůstat jenom kvůli němu. Je to její životní láska a fakt ona o něm reálně fakt netuší nic a je ochotná jenom kvůli tomuhle klukovi tam zůstat. Není ochotná tam zůstat, protože strejdá, protože tam má skvělou sestřenici, protože nevím, nemá kam pořádně jinam jít. Ne, ona tam chce zůstat kvůli tomu Jacksonovi. Jí tam hrozí jako smrtelný nebezpečí, ale prostě láska. Láska, která tam pořádně ani není. Jakože mě to tak štvalo a řeknu vám, že nemít tohle tu knížku na recenzi, tak já ji odložím už před polovinou, protože tam nebylo nic, co by mě motivovalo číst dál. Hlavní postavy mě nebavily, vůbec jsem si k ním nevypěstovala vztah. A je to fakt taková jako, já nechci říct jako parodie na stmívání, ale jakoby je to výsměch stmívání trošku. Jak jsem řekla, je to, jak kdybyste vzali všechny upíří, filmy, věci a tak a spláceli to dohromady. Máte tady i milostný jako trouhelník. Pak tam přijdou zvraty, které jsem odhadla ještě než se staly. No, dal jsem tomu 1,5 hvězdičky z 5, dál zřejmě číst jako nebudu a tohle bohužel fakt doporučit nemůžu. A docela lituju toho, že jsem se do toho pouštěla, protože
fakt to bylo utrpení číst. A nebylo to tak, že by tam byla jako nějaká jako jedna nebo víc věcí, které by mě extrémně štvaly, a kvůli tomu jsem to chtěla jako zahodit. Bylo to čistě kvůli tomu, že tam nebylo nic, co by mě bavilo, a to se mi jako dlouho nestalo, že by v knize nebylo nic, co by mě jako aspoň trošku nutilo číst dál, takže za mě bohužel ne, ale za knihu moc děkuju Albatros Media. No a teď se podíváme, aby jsme si trošku spravili náladu, na tu nejlepší knížku měsíce srpna a jednu z nejlepších knížek, kterou budu mít v seznamu tohle roku jako těch top. Jedná se o Láska po španělsku, což je romantická komedie romcon, který vyšel už někdy v květnu, ale jak kvůli zkouškám jsem na to neměla vůbec čas a tady držím teda ještě reading copy. Ale knížka už je o Fiko venku a já jsem si ji vzala právě k moři a bylo to to nejlepší, co jsem mohla udělat. Tato knížka vypráví o hlavní hrdince Katalině, které se stane taková menší jako nehoda. Její ségra pořádá svatbu ve Španělsku, protože ona je ze španělské rodiny a právě Katalinu tam pozve a na té svatbě má být její bývalý přítel a má tam být jeho snoubenka. No a Katalina úplně jako spanikaří a řekne rodině do telefonu, že si přiveze svého přítele, kterého ale nemá. Protože Katalina už pár let jako žije absolutně jako bez kluku, vůbec na to nemá čas, nemá na ně chuť, ale teď jim tohleto nakecala a má jenom má 4 týdny na to, aby takhle sehnala si nějakého přítele, který s ní poletí do toho Španělska na 3 dny a bude tam předstírán, že jsou spolu do sebe hrozně jako zamilovaní. Co se jí ale nestane, její kolega, velký nepřítel a chlap, kterého ona nemůže vystát, Aaron, jí nabídne, že s ní do toho Španělska poletí a toho jejího přítele bude hrát. A ona se fakt s Aaronem nemůže jako vystát. Oni si něco jako před lety udělali a fakt se jako pořád škádlí, nemají se rádi, nesnáší se a proto ona nechápe, proč on by jí takhle jako chtěl pomoct. Ta knížka je fakt jako geniální. Já jsem se smála od první jako stránky. Nestalo se mi snad nikdy, abych se takhle moc jako řezala u nějaký knížky jako celou dobu. Jakože jsou tam i vážná témata, jsou tam i vážné scény, ale prostě to, co se tam děje, to je tak geniální a zároveň je to hrozně originální. Jsou tam takové ty jako scény, které jsem jako neviděla třeba v romantických komediích jako ve filmech. Takže to bylo fakt jako originální, je tam atmosféra toho Španělska, je tam ta svatba, je to skvělý. Je to hrozně pomalá, teda romantická linka, je vám asi jasné, jak to pak mezi nima dopadne, ale oni si dají asi první pusu, až někde na straně 360, jo. 360 stránek a třeba u Mariany Zapaty mám fakt problém, že jako mě to nebaví, jak je to jako dlouhý a už prostě chci, aby si dali pusu, ale tady to bylo takovým tím stylem, už si dejte pusu, je tam úplně prostě cítíte to napětí a prostě jenom si říkáte už a už to třeba vypadá a zase nic, ale je to tak skvělý, já jsem se o to nemohla odtrhnout a ono to má skoro 500 stránek, ale to bylo tak skvělý, jakože tak moc skvělý. Jestli pojedete na dovolenou příští rok, nebo teď klidně ještě někdy, zbalte si to sebou do kufru. Je to fakt výborný. Aaron je nejvíc jeden top strop jako mužská postava, o které jsem asi kdy četla, co se týká romantických komedií. Je to fakt prototyp muže, kterého chce podle mě každá z nás. Fakt jako úžasný. Bavilo mě to, je to vtipné, je to akční, je to prostě nabité vtipnými hláškami, scénami. A miluji to. Miluji to a těším se hrozně na volné pokračování, které má být o nejlepší kamarádce té Kateliny a o jejím vlastně bratranci. Něco tam tak jako naťukli. Tak jsem zvědavá, ta knížka by měla podle mě příští rok vycházet u knižního klubu. Ale tohle je skvost. 5 hvězdiček z 5. Miluji to fakt, tohle si prosím vás přečtěte. Jako prostě neskutečný, miluji to a tohle bude fakt jedna z top strop knížek tohoto roku. A pokud jste četli Hypotézu lásky, tak vám můžu říct, že mě se to líbilo ještě mnohem víc a tohle je aktuálně můj nejoblíbenější romcon, romantická komedie. Za reading copy moc děkuju knihkupectví Luxor. No a to jsou teda všechny knížky, které jsem v srpnu přečetla. Mám co dělat, abych to udržela.
Uděláme si opět takové rychlé shrnutí. Doufám, že tohle video opravdu nebude mít jako přes půl hodiny, protože jsem se snažila mluvit hrozně rychle. Doufám, že jste mi stačili. Určitě vám doporučuji Bridgertonovi i druhý neznámý, ten je fakt super. Velmi anglickou vraždu můžete vynechat. Jsme nevyhnutelní, byli za mě moc fajn, cesta je krásná, Winter i nejkrásnější, úplně super uzavření série. Touhu za mě určitě vynechejte a Lásku po Španělsku zase určitě vyzkoušíte, protože ta je prostě top strop. Já doufám, že jste si tohle video užili, že se vám líbilo, že jsem přečetla tolik knížek a měla o čem mluvit, ať jsem teda musela mluvit hodně rychle. Myslím si, že následující měsíce už nebudou takhle nabité knížkami, ale v tom srpnu jsem si to opravdu mohla vlastně takhle hezky vykompenzovat za celý ten rok, co jsem se učila. A já budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, jestli jste některou z těch knížek četli, jak se vám líbily, jestli máte stejné názory nebo úplně jiné. Budu hrozně moc ráda, pokud třeba i u nějakých těch kontroverznějších knížek mi napíšete, jestli ano, ne, například Touha nebo Jsme nevyhnutelní. A já se na vás budu těšit u příštího videa. Budu taky moc ráda, když mě budete sledovat na mém Instagramu. Do té doby se mějte moc hezky a ahoj!